večer, děkuji. Děkuji, dobrý večer. Děkuji, přeji hezký večer. Tak to 17. listopadu oslavujeme bouřlivě. Pro mě je to, promiňte, já vás nebudu samozřejmě obtěžovat nějakýma svýma vzpomínkama, těch bylo všude hodně, ale musím se přiznat upřímně, pro mě je to druhý nejdůležitější a nejlepší životní období nebo datum vůbec. To první je samozřejmě datum narození. Protože to bych neprožil to druhý, kdybych neměl to první, ale opravdu to je pro mě důležitý. Myslím si, že ta svoboda je nenahraditelná, i když se nám všechno možný nelíbí. Dobře, soustřeďme se na to, co bude, ne na to, co bylo, pořád to můžeme opravit. Trochu jiný problém je náš pan prezident, který je zdá se malinko rozbitej. Otázka je, jestli to jde opravit, ale myslím si na druhou stranu, já nejsem příznivec toho házet něco po politicích, to dokonce nemám rád. No ale tak hrubý pytel, s jakým on přišel, samozřejmě vyvolává takhle hrubou záplatu. No ale pokud jde o tu budoucnost, na kterou bych se rád soustředil, tak myslím si jednak, že Češi by se vždycky měli koukat taky na zahraniční politiku, to je pro nás důležitý, protože ta často rozhodla o našem osudu. Nezapomeňte, když tady Němci nechávali trabanty, protože utíkali za svobodou, my jsme ještě kradli, že v nich budeme lítat, jako, ale v komunismu. Takže to považuji za důležitý a druhá věc je, myslím si, že stačí se soustředit na dvě věci. Nekrást a nelhat. To, když odbouráme, nemůžeme prohrát. Čili po dnešním vzoru, všem, co kradou a lžou.